V Brožíkově sále Pražské staroměstské radnice proběhlo předávání cen soutěže Praha fotografická. Ta funguje už 23 let a letos byly fotky oceněny v 5 hlavních kategoriích. Je to krása Prahy a její proměny, lidé v Praze, problémy Prahy, kronika hlavního města, potom je zvláštní kategorie Strašnice a 100 let v Praze. Ve všech těchto kategoriích budou hlavní ceny, první, druhá, třetí a dále budou ještě ceny nad kategoriemi. Těmi jsou cena starosty Prahy 1 a cena primátora hlavního města Prahy, který přiznal, že fotky raději prohlíží, než pořizuje. Já se na fotografie rád dívám, určitě nejsem člověk, který by byl schopný nafotit tak hezké fotografie, jako ty, které dnes vyhrály v soutěži, ale jsem určitě rád, že se nám do soutěže Praha fotografická hlásí amatérští profesionální fotografové, kteří neustále dokáží najít na Praze nějakou jedinečnost a která prostě tady dosud nebyla a doufám, že tomu tak bude i nadále, že se nám i do dalších ročníků přihlásí další fotografové. Soutěže se mohou zúčastnit všichni fotografové, kteří fotí Prahu, a to jak z řad profesionálů, tak i amatérů. Tu soutěž pořádá Společnost Praha fotografická společně se Svazem českých fotografů a na jeho webových stránkách lze najít přihlášku do soutěže. Všechny fotografie, které byly do soutěže zapojeny, si můžete prohlédnout až do konce května v prostorách staroměstské radnice, a to každý den od 10 do 18 hodin. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.